abychom si zahráli. Když se společně se mnou doskočíš, hodíš balon tady a zahodíš si tady. No. Budeme hrát měkký basket, nebude to divočina. Já vám nějaké věci odpustím. My jsme Ježíšek, oni jsou Santa. My jsme to Santa, no, hrajeme akci Santa a prostě vyhrajeme. Nevana, když ti obsedou pod koš, tak nehrž mi to zpátky. Zkusím dostat víc pod koš a zkusit to pod koše. Tak, jdeme na to. Na 4.